Postoj veřejného mínění, respektive postoj veřejnosti k otázce nejenom členství k NATO nebo členství v NATO, ale vůbec otázkám bezpečnosti, po případě nasazení armády v zahraničních misích, je naprosto zásadní. Působení jakékoliv země v bezpečnostních operacích v zahraničí nebo v jakékoliv alianci se prostě nemůže obejít bez podpory veřejnosti. Pokud by veřejnost byla proti a Ukrajině nebo ukrajinské politické reprezentaci by se přesto podařilo členství Ukrajiny v NATO prosadit, tak ten výsledek by byl kontraproduktivní. Ukrajina by nemohla fungovat jako plnoprávný člen, protože, řekněme například v dalších volbách, hnedka by ta administrativa, která Ukrajinu do NATO dostala, by přišla o své místa. A stejně tak by ani efektivně ukrajinská armáda nemohla fungovat v aliančních misích, když by dlouhodobě ukrajinská veřejnost byla proti jednak nasazování ukrajinských jednotek v aliančních misích a jednak proti členství Ukrajiny v NATO jako takovému. Takže když bych měl krátce odpovědět na tu vaši otázku, tak je to zcela zásadní a pokud se ten rozpor mezi názorem veřejnosti a názorem vlády ukrajinské ohledně členství NATO nepodaří vyřešit, tak se Ukrajina členem NATO nejspíše nestane. A to je mimochodem i názor mnoha členských zemí aliančních, že pokud ukrajinská veřejnost bude proti, tak je to důvod, proč Ukrajinu do NATO vůbec nezvat.